Zpíváme pro tebe je už tradiční benefiční koncert v Severočeském divadle v Ústí nad Labem. Výtěžek z letošního koncertu bude stejně jako v loňských letech předán jedné konkrétní potřebné rodině z ústeckého regionu. Letos je to rodina Tomáše, Michaely a jejich malého syna Tomáška. Tomáš i Michaela jsou oba upoutání na invalidní vozík. I přes svůj handicap veškerou svoji lásku a síly věnují svému malému synovi, který se narodil zcela zdravý. To byly pocity úžasné, protože jsme v to ani tak nějak nevěřili, nedoufali jsme, ale najednou se to povedlo a jak kdyby prostě něco ze zhora. Takže to je takový naše boží dítě. Tomáš a Michaela si pro malého Tomáška přejí speciální upravený kočárek Swistrek. S tímto kočárkem se může i osoba na vozíčku pohodlně pohybovat jak ve městě, tak v terénu. Pro převoz dítěte je třeba ho ještě doplnit dětskou sedačkou s rychlospojkou. S novým kočárkem se rodina Tomáše, Michaely a malého Tomáška bude pohybovat mnohem volněji. A třeba i taková obyčejná procházka na Větruši nebo po centru Ústí nad Labem bude mnohem snazší. Je dobrý ve všem, protože tohle dítě, tenhle kočárek je do 10 kg a my to mimino budeme potřebovat vozit furt dál, že jo? Takže tenhle ten elektrický vozejček je speciálně pro maminky nebo tatínky s miminkem jako na vozejčku, kde je to do 5 let vlastně dítěte a pro nás ten vozejček bude fungovat dál vlastně celoživotně. Takže se dostaneme k vodě, dostaneme se sem na větru, třeba už ze spoda, nemusíme jezdit lanovkou. S kočárkem to vůbec nejde, protože tohle je speciální kočárek, kde vlastně to máte upnutý, ten kočárek tomu jinak bych ho musel držet a nemohl bych se ani odstrčit vlastně. Cena vozíku se v současné době pohybuje kolem 250 tisíc korun. Cena sedačky je asi 10 tisíc. Aby byl cíl koncertu splněn, je potřeba zaplnit Ústecké divadlo do posledního místa. V pokladní divadla v současné době ještě zbývá pár posledních desítek vstupenek. Těm lidem chci hlavně poděkovat za to, že přijdou v hojným počtu a pomůžou a že vůbec, že si lidi pomáhají, je krásný. Pokud chcete pomoct, ale koncertu se nemůžete účastnit, můžete rodinu podpořit i přispěním na účet, který právě teď vidíte na obrazovce. Do textu pro příjemce uveďte pro rodinu Tomáše. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.